Škoda Auto Vysoká škola byla pořadatelem akce Žena, nechte se inspirovat. Ta se konala 12. března v prostorách vzdělávacího centra na Karmeli. V čem se letošní ročník liší od toho předchozího? Tak zaprvé, že už je druhý, ten loňský byl velmi úspěšný a doufáme, že z toho bude tradice, protože vypadá to tak, že to ženské téma zaujalo nejenom ženskou, ale i mužskou část toho našeho, řekla bych teda nejenom studentstva, ale vlastně i lidí, kteří se sem přijdou podívat, protože jsou zváni také naši kolegové ze Škodovky. A podílejí se i na programu. Jaký nás tedy čeká dnes program? Tak dnešní program je poněkud strukturovaný jinak, než to bylo minule. Od 14 hodin začínají vlastně workshopy, které se konají tady v těch posluchárnách. My jsme narazili na jeden už na začátku a to je diagnostika osobnosti, kterou dělá náš kolega, který učí psychologii a manažerské dovednosti. Takže je tam plná posluchárna, takže to je určitě zajímavé. Další workshop se týká spíš přípravy na budoucí povolání, to znamená, jak napsat správně životopis a jakým způsobem napsat ten cover letter, když se žádá o zaměstnání, a to tady budeme mít paní Adélu Mrázovou, nebo máme paní Adélu Mrázovou ze Škody Auto, z personálního oddělení, která vlastně potom hodnotí ty skutečné životopisy a ty žádosti o zaměstnání. V téhle té části potom nebo po téhle té části následují dvě přednášky ve stejném nebo v podobném módu, jako to bylo loni. Ta první přednáška bude o sykokoupelnách, respektive o tom, jak se dá vybudovat rodinná firma, a bude přednášet paní Valová, která je zakladatelkou, spolumajitelkou a dneska už jenom řídícím člověkem, který předal postupně nebo předává postupně ten svůj biznis svým dětem, takže zachovávají rodinný model. Potom bude další přednáška, kterou přednese paní Magdalena Souček, což je vedoucí partner ve společnosti Ernst & Young. Je to auditor, patří k těm, řekla bych, nejlepším ženám v manažerských pozicích, protože získala mnohokrát titul manažerka roku a získala různá ocenění v té auditorské oblasti. Jakým ženám je tahle akce určena? Mladým, starším, všem? Všem, protože v podstatě myslím si, že jednak ta témata těch přednášek, ty workshopy jsou spíše pro tu naši omladinu, protože to nechat si diagnostikovat svoji osobnost je asi důležité pro budoucí kariéru a umět napsat životopis a žádost o zaměstnání asi taky. A potom jsou tam ještě další možnosti vlastně zjistit, jak jsem na tom fit, protože by tady mělo být taky nějaké měření, které souvisí s tím, že vás váží, změří, kolik čeho máte, jako svalů a tuku a podobně, takže zjistit, jak jste fit. No a potom samozřejmě ta témata, která jsou v těch přednáškách, jsou asi určena opravdu pro všechny, protože to jedno téma je o zkušenosti, jak založit biznis a jak ho vést úspěšně dál. A to druhé téma je v podstatě, mně se moc líbí téma té přednášky, váš život je vaše volba. Na závěr bude ještě jedna zajímavá věc, protože bude módní přehlídka. Módní přehlídka škodováckých obleků, oblečení, doplňků a všeho možného předvedená našimi studenty, děvčaty i chlapci. V příštím roce se můžeme těšit na třetí ročník akce Žena, nechte se inspirovat. Pro První Boleslavskou Blanka Holoubková.